Já myslím, že to říká D. What? Super Mario Odyssey! Tak jak bych to řekl tohle? Super Mario Odyssey! Že tady byla ještě jedna? Jako můžeme zkusit s T-Rexem rozmlátit všechno, co tu je, no a uvidíme, jestli něco najdem. To je samozřejmě nějaké možnost. Nevím, prostě já nevím, čete. Ty vole, já už jsem si myslel, borci. Už jsem si myslel. Holy shit, čete. Čete. Děkuju za 23 měsíců podpory, jsi blázen. Dík. Děkuji ti mnohokrát. How could this happen to me? Ajaj. WTF? Kdo to je? Ne, tam je princezna Peach? A? Kdo jinej? Snad tam není princes Peach a společně s ní... Ah, hej, takovej bait! Takovej bait, vole! Protože já umím španělsky, že jo? Já jsem studoval španělštinu na střední, takže umím celkem dost dobře španělsky. Třeba... Curito quesadillas? Curito quesadillas burrito. Znamená, ahoj, dnes ti to moc sluší, jak smáš. Však na ní štěkají psi, takže musíš na tu ovci štěkat a ještě k tomu je mexická, takže musíš štěkat španělsky. Štěkat španělsky? Jakože... Si, si! Takhle? Nebo kve? Kve? To asi je od španělština. To je jakoby jenom... Aha! Co je to tam? Ne, to je normální jump, ne? Jenom jump s otočkou. Stejně dlouhej, ale... Aha, je trošku větší. Mám pocit, že čím víc shakenu, tak tím víc... Dosáhnu na to! Nebudeme už bouchat. Teď mi to bude jeden chybět. Ne, že bych si to přečetl v chatu. Ale to nevadí. Jinak Cancer Parta bude hnedka potom, já mám takový den, jo, oni už tam čekají dole. Vop! Wow. Já jsem se překlik a jsem hodil Shadow špatně. Já ho sejmu, koukej, hele. On je tady legendární. Ty máš talent, pojď, jdem do nich. Jsem míč Rosie. Rosie!
Rosie, hej Deriku, děkuji ti. Jsem rád, že stačí říct Vomíč a přehráješ mi. Tak. Nebudeme o tom mluvit, jo? Že jsem udělal airball. Nevím, co to bylo, nějaký bug. Já radši budu mít na streamu málo lidí, dokud mě to uživí a v klidnej chat než cokoliv. Než víc lidí a rakovinu. Mě to prostě vadí, když se lidi chovají jako kokoti. Ať už na... The fuck, co to kurva dělá? Yo, hey, hey, man! Náš první v NBA. V téhle NBA, teda respektive. Můj faul? Kde tam byl kontakt s hráčem? Ty idiote! Aha, aha, vidím no, vyloženě, jsem se ho ani nedotk, ani jsem se ho nedotk, ta ruka proletěla kolem jeho hlavy, já jsem se ho ani nedotkl, kde je ten čurák, vole, tenhle, vole, podívejte se na něj, na debila, ten za to může, podívejte se, vole, no tak ještě, aby ne, s takovým ksichtem, vole, to se nedivím potom, idioté, vole, ten ne, tenhle, to nejde ani zabrat kamerou, on se bojí před kamerama. Buuu, you suck! Čumte, co mi... Počkej, co to bylo, ty vole? My se líbem, líbáme. LOL! Lul. To si vyfotím tady, to budu mít na promo příště. Trenér říkal, hrej to hlavou! A zatancovala.